Dámy a pánové, začínáme. Jdeme na to. Do prdele. Čau, tady Freescoot, vítám vás u tady toho dalšího videa, omlouvám se za ten divný začátek, každopádně mám tady takový jakoby zelený světlo, jsem si tady udělal, tak jako aby to vypadalo trošku jinak, měl jsem tu dýni tady rozsvícenou, přece jen furt je období Halloweenu, rozhodl jsem se, že už nebudu dělat halloweenský videa, jakoby sám pro sebe, říkal jsem si, že vyjdou tři, ale potom co jsem koukal na tu sledovanost u té dlabání dýně, tak jsem se rozhodl, že to dělat nebudu a že budu dělat spíš to, co mě baví a co baví vás, co jsou například reakce na koloběžkářské faily, koloběžkářská videa nebo celkově všechno, co jsem otáhl kolem koloběžek, protože tady to ještě nikdo nedělá. Možná jo, ale ne. Žádný známý youtuber to tady nedělá, takže jsem tady já, abych to tady pořádně rozjel ty koloběžkářský videa. Napište mi, když tak, jestli začátek se vám líbil. Na začátek bych měl říct, kupujte můj merch freescoot.eu, jsou tam trička černý, bílý, jsou tam náramky černý, bílý, nejhezčí a nejlepší náramky ze všech youtuberů, prostě a hlavně nejlevnější, jo. Nestojí nějakých 90 korun jako ostatní, stojí 49 korun. Takže běž tam, kupuj můj náramek, kupuj mé tričko, nebo zajdi do Gizma. Tam si to rovnou můžeš koupit na prodejně. Budu dělat možná i samolepky, takže mi napište, jestli chcete, abych dělal samolepky a my se na to můžeme pustit. Tady to nejsou reakce na vaše faily, ale tady to je druhý díl ze série, kde reaguju prostě na všechny faily, prostě na ty kompilace, které jsou na YouTube, jo? Pokračuju v té kompilaci, kterou jsem sledoval minule, takže myslím, že se na to můžeme jít pustit. Oh shit. Jo, přesně z toho důvodu nemám rád traily nebo celkově takovýhle grindy nebo tak, protože když jedete a on to podklouzne, tak si dáte pěkně do hlavy, nebo celkově si dáte takhle, takhle si narazíte na tu tyč. Nechcete se prostě učit backflip a nechcete, aby se vám stalo přesně tady to. Zahodíte za sebe koloběžku, ani to nedolítnete. Proto se třeba bojím dělat backflip do foampitu. Protože se bojím, že bych to třeba začal točit na místě a že bych třeba zpátky spadnul do té rampy, protože to už jsem viděl několikrát naživo, že se to stalo. Bojím se toho, proto to nedělám. To byl pokus o briflip. Oh shit. Ty krávo, tak tady to je no family, tady to je lidi no family, všichni do komentářů, hashtag no family. Týpkovi se zasekla koloběžka a pěkně nahoru takhle úplně narazil do té tyče. Já, tady to mi připomíná ty vole jak nějaký skatepark v Česku. Lidi, napište mi, jestli tady není tady to Hradec Králové nebo něco takovýho. Není tady to Hradec Králové? Napište mi to, jestli tady to není Hradec Králové, já myslím, že jo, ale to asi pochybuju. Jo. Everyone say no. WTF? Do prdele. Tak já jsem koukal, že co to je, jako že jo, že si udělal triple nebo double. A teď se mu to zaseklo a takhle tam sjel ty vole, proto už mám helmu, proto už radši nosím helmu, zvlášť kvůli kameře, ale hlavně kvůli tomu, aby jsem něco nesal takhle kvůli hlavě. Shit. Holka, ty poprvé co tam máme holku. Se napište mi, jestli tady nějaká holka, která jezdí na koloběžce, to mě dost zajímá. Ty krávo, to jsou rány. Spina. Wow. Kolik těch schodů? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct schodů, lidi. Sedmnáct schodů. To si podle mě musel zlomit nohu, ne? Ok, to se mi stává běžně. Co to bylo za záběr? To je jako z prvního pohledu, že jede, skáče, bar spin. Přeletěl. Jau, tady to jsou prostě přesně ty triky, které nechcete vidět, když si chcete jít třeba naučit backflip. Tak takovýhle záběr nechcete vidět. To co bylo? To se úplně nehorázně zachránil teďka. On jede a takhle a drží se ty koloběžky, takže vlastně spadl úplně v pohodě. Podle mě tady to byla taková první pomoc jeho, že jakoby, hej, co mám dělat, já nevím, třeba dám po celou tu koloběžku. Koloběžka backflip odjela, ale on ne. To co chtěl dělat jako? To chtěl dělat
front flip. Nebo chtěl dělat front brief flip podle mě. Tady jo, tady chtěl podle mě dělat front brief flip. A zasekli se mu tam kola. Tak tohle jsem v životě neviděl. Tady jede opět, jsem to zaseklo a... Tak to je hustý, ty krávo, jau. To musel hrozně bolet. WTF, co to je? Hej, to je dirt scoot, ne tady to? Jest, to je podle mě dirt scoot. To mi by the way napište do komentářů, teďka začíná zima, bude za chvilku sníh, já mám možnost je třeba s Gizmány, s nějakým jezdcem, třeba s Richardem Zelinkou, nebo s Minim, s Jarou Mini Soukupem, nebo s Davidem Šenkýřem, nebo s někým prostě takhle, tak můžeme zajet třeba nahory, vzít si snowscooty a zkusit udělat nějaký video, nějaký vlog z toho, jak budeme jezdit na snowscootu. Nebo ještě podle mě je podzim, tak podle mě bychom mohli stěnout udělat nějaký video na dirt scootu, jo. Dirt scoot, to je vlastně freestyleová koloběžka, akorát, že místo těch malých koleček máte velký nafukovací prostě pneumatiky, ne úplně tak velký, ale můžete s tím jezdit prostě na hlíně a je to hustý. Je to velký a je to takový těžší, no, než koloběžka normální. Tohle je dirt scoot. Tam se někdo hrozně vy... Jemu to spadlo na hlavu. To je podle mě holka, ne? Jest to... Já, slyšíte to? Tady to tomu spadlo na hlavu. A teď vrazí do toho sloupu. Ne, tak ne. No family! No family! Všichni hashtag no family do komentáře. Napište mi, jestli chcete trička, že bych udělal hashtag no family. Přemýšlím, co se stane. You good? Nose manuál, jo. Já jsem třeba nikdy neměl moc hang five, nebo nose manuál. Na to jsem byl vždycky úplně levej. Ty krávo. Jemu to spadlo, cože? Týpek jede, alright. A koloběžka. Já už na to nemám, já už jdu prostě do prdele, já už prostě jdu do vody, já si chci zaplavat. Tak teďka vůbec nevím, o co go, ale okej. Oh shit, on si dal do hlavy o tu tyč. Jsem zasekne. Jo, vozem si dal do hlavy. Feeble. To zase musí bolet na ty hrany. Koloběžka. Ty vole, to taky nepříjemný, ještě kdyby se dal do hlavy, ne, kdyby takhle spadl úplně na tu tyč. Zase pokus o backflip. A ten dopad ještě dobře. Raz, dva, tři, triple backflip. A jak máte chrániče na kolena, tak je vždycky nejlepší, když padáte a máte chrániče na kolena, že dopadnete na ty kolena a takhle se krásně sjedete. Tam najel do toho, ne do ty zítky úplně. To úplně lehl, ne? Úplně srovnaný se životem. Koukej, jede. Finger whip. A jemu se zaseklo to kolečko a dal se úplně do koulí. Finger whip a puf. A úplně narazil do těch řídítek. Tady to je úplně jiný hashtag no family. What the fuck? Proč bys si skákal do štěrku? Proč bys to dělal? Nechápu, ještě jak má helmu na kolo. Alespoň že něco. Ty vole, zase taková pecka do té hlavy. Já už to jenom nedávám tady to, pro mě to je úplně muka, ne? Já si prostě představím vždycky tu bolest. Podle mě kvůli tomu, že koukám na tady ty faily, tak kvůli tomu jsem se už dvakrát rozbil. Po 4-5 jízdách. Noha už je jakž tak v pohodě, takže plánuju, že zajdu na Gutovku do Strašnic, kde jsem natáčel klip, Nestratím se. Že třeba nějak dopoledne, když budou děcka ve škole, že si tam zajedu a natočím nějaký video, že tam budu jezdit a třeba se zkusím projet. Třeba tam dám víc triků než v Gizmány, protože já dělám hlavně triky na placku, že to nemám třeba v rádiu, jsou triky nebo tak. A tam můžete skákat jenom přes ten funbox, tak možná proto jsem se vždycky rozbil, že jsem to dělal přes ten funbox a já to nemám moc rád přes něco nebo tak. Já radši na tu placku a v pohodě všechno. To
Takže tam bych mohl zkusit udělat víc triků, třeba 3 šede bát, 3 šede vip, triple vip a takovéhle věci. Takže snad bude dobrý počasí, snad by bude přát ta noha. Tak jo lidi, tady to je všechno pro tato video. Pokud se vám video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru a napište mi komentář, jestli tady v tom mám pokračovat. Kupujte můj merch na webu freesku.eu, sledujte mě na Instagramu, protože tam přidávám denně nějaký příspěvky, buď storička, nebo fotky, nebo videa. A tady to všechno video sdílejte, dejte mi odběr, já se s váma loučím a peace s váma lidi. Čau. Se mnou jde celý klub, děláme hluk. Se mnou jde celý klub, já jsem freestyle.